Tak jo, už je ráno, takže já teď bych asi měl na to. Od minulého dílu lidí jsem tady postavil hezký domeček, hezkým glowstonem, do nedu se šli a tady to je celý spawn. A mám tady svůj sklad, hodně jsem pokročil, takže dneska musím jít teda na to. A já bych dneska měl v plánu vytrénit Dura a postavit se pod jeho barák. Takže to dneska udělám, ale jak, to nemá absolutní tušení. Takže proto Dur je tamhle, takže já bych měl jít takhle sem. A tady bych to mohl začít. Všichni jste můžete kouknout tady takhle rovně. Já jsem měl tajnou čestku. Musí odjíst. Musím ho nějak dostat ven. Hej Duro, pojď ven, něco ti musím ukázat, je to fakt hodně důležitý. No. Pojď ven, musím ti něco hodně důležitého ukázat. Čekaj, no. Pojď za mnou. Našel jsem jednu věc, musíš jít tam za most a tam za tím mostem je v té jeskyni tajná věc. To jsem na tebe nachystal, běž proto. A co tam jsou? OK. Tak dostal jsem druhá pryč a musím jít teda zpátky. Není tady. Má tu nic doslova. Ale jsem správně. Dám to armor. Rychle. No běž se nahoře, neví o tom, že jsi tady a tady se zabydlím, Tak což je si uniknej. Co máš, že dělal uniknej? Je přímo pode mnou, je přímo pode mnou. Tak jsem dal shit. Čekám, beč. Zadní to tam šla pomohlo. Nebude necháme to celou. Co? OK, tohle to asi chápu sem. Tam jsou zbatky armor. Tak, a všechno video bude asi v pohodě a za to nevěděl, takže tak. Takže jo, operace úspěšná lidi. Yes, vytělil jsem Dura. Co bude? Co se děje? Já jsem tě tam viděl, jak jsi... Koho jsi tam viděl? Já to určitě nebyl. Chtěl jsem mi popalý barák. Já to nebyl, já jsem... A ty si drzí, ještě si dovoluješ, co si hledali. Cože? Si normálně si tu napísal, že mám na těba zatýkat ještě dokonce, to posled, tu je to. Cože, to jsi tak jako stihl, jo? Já nevím, o čem to mluvíš, já jsem Herobrine. Já jsem Herobrine, nevím, o čem to absolutně mluvíš. Jo, dělám. A co ode mě chceš, jakože? Že momentálně si přišel o majetok. To jsem ptal. Vypadni z mého domu, než to bude fatální. Prečo sa to jako toto, čo si dovolíš proti kanclerovi, čo si to dovolíš? Jsi kancler od kdy? Musím za mňa zautočiť a stane sa peklo. Prosím, mohl by si odejít z mého domu? Prečo? Tě zapalil, nerob. Protože to můj dom. Ano, odídem, ale... Tak jdi. Ty počkaj, ty má vyhrát? Ty si máš vyhrát. Ano. Čo si dovolíš?
Si mi ukradl moju postel, co jak, že to si dovolujú? Good night. Tak, co, vieš si tady vlastne? Som tu preto, lebo ti chcem zobrať majetok, lebo si mi poškodil barák. No, tak sa ničil 2 logy, no a co? Ale toto sú 3, to boli 3. No a co? No a co? To. Dobre. Dobre, zdávam sa. Ale barák ti nikdy nedám. Kolik to môžu nejak zaplatiť od škody? Nie. Tak vypadni. Toto je posledné varovanie. Posledné. Mne to nezajíma. Ty ešte takto. A takto, áno, ty ideš takto na mňa. Áno, Teba to nezaujíma, že? Áno, Ne. teba to nezaujíma. nezajíma. Kývaj hlavou, áno, že? Áno, teba to nezaujíma. No. Je to môj huge pet, tak nevypadni. Dobre. Dobre. A tečko, už sa ani nevracej, je to môj má. Dobre. Idem ti to hneď teraz povedať. Sadni si, to si sadni, no môžeš mi povedať. Takže, on sa nejakým zázrakom vlúpol do môjho baráku, mi ho vytopil a pokúšal ho zapáliť. Ale, Fakt? ja som zistil, že to bol on. Tak som išiel k nemu domov, že ho pôjdem zatknúť. Ale on ma normálne si iba predstav, že on kancel a normálne vyhodil a ešte sa ma pokúsil zabiť. Vyhodil? A normálne ma vyhodil z toho baráku. Vie o tom, že jeho pozemok je zabalený a už sme ho niekoľkokrát žiadali, nech opustí dom a ide bývať pod ten most. No ja viem, ale on proste neposlúcha. Ešte sa pýta, či nemôže zaplatiť odškodné. Ja som mu povedal, že nie. Haló, otvorte. Co sa deje zase? Otvorte. Co chceš? Čo si to domov... No, Počul som, že ste tu mali nejaké nezhody s pánom. No, chcel mi zapaliť dom, dal. Prosím. nič sa mu nechce zapaliť. On mi dal. On. Dostal som dôkazy, že vy ste mu chceli zapaliť. Dal mi túto torečku, ktorá mi měla zapaliť tu. Ale ne, nefunguje to. Ja tu žiadnu torčku nevidím. Tu je ďalšia. Ani to nevidím. Dobre, tak... No, Bomba. takže počul som, že ste zase chceli zaplatiť odškodné. No, Je to tak? áno. Tak poďte za nami. 12 000 diamantu. Dobre, takže sundajte si oblečenie a oblečte sa slušne. Slušne sa oblečte, lebo idete medzi významnou. Pánovi kanclerovi vyjednať, jak sa to povie, odškodné. Poďte za mnou. Tak jo. Toto je... Trestný čin. Takže, odškodné chceš, že? Jo, Co by si odškodné? áno, chtěl. Ale má to taký háčik jeden, to odškodné. Jaký? Takže to odškodné vlastne, jak to povedať? Vidíš ten meč, čo ti drží Nemám práve meč. pri chrbte? Sa- To znamená to, že si zatknutý. Takže sa postav Stojím. a odlož svoje veci do čestky, do tejto čestky doli. Odlož všetky tvoje, do tej, všetky tvoje armasené. Jasné, dávam. Skočíš. Všetko, bude tam harmonia, ak ťa zabijeme. Celý armor. Už ho tam dám, iba to mám ešte štít tam dám. A... Enchantovaný, ten vidie ten enchantovaný. Hej! Stoj! Uteká nám, idem hora. Rýchlo. No,
běžím. Hej! Daj. Musím ukážet, co je chceš utíct. Stoj! Dobře, já to zdávám. Kde jsi? Tady nejsem. Hej! Ide po nás. Dobře, já to zdávám. Fajn, zdávám se, jsem doma. Respawnul jsem se doma. To je součástí tohohle z toho Minecraft komplexu, které bylo vymyšleno před dávnými stoletími. A teď, co budeme dělat? Pěkně daj ruky hore. A kam půjdu do vězení? Tak mám torečku samozřejmě. Potom mám štít. Dřevo. Meč. Vyhod meč. Water bucket. Všetko, ale toto vyhod to. Toto. A když si dělají takovéhle husté klače, to musí mít. Ten meč daj preč. Vyhod ten Meč, meč. Vyhod vyhod. Jaký meč, ale už neviděl. Tak čau. Dobře, tak to vyšlo. Dobře, dál ten meč sem. Má sekeru. Toto. A je to tam. Páč se nám to. Hej, aj krompáť je všecko. Tak, motika samozřejmě. Potom tam má být hodně Počkaj, kůže. hej, nech to, kde si. On má meč, on má enchantovaný meč. Jaký meč? Hej, stoj, on utěká. Teď mi to vyjde. Je musím jít tou cestou. Kaďa vyšiel. Hej, nech to nešiel. Išiel smerom do lesa. Idem spraviť letecký prieskum. Áno. Išiel smerom, jak je most, išiel hore. Na ten kopec veľký. Preloď sa tam, litrov. Vidím ho. Nie, vidím teba iba asi. A chodíš ďalej, tam bol, áno. A tam ďalej bol on. Vidím, mám ho. Stoj! Mene zákona stoj. Dobře, zdávám se, hoď ke mně, jestli se nebojíš. Nebojím se. Dobře, tak pojď. Tak co teda hůže? Teraz musím zabiť toho skletovača. Dobře, ale já ho zabijem. Chápeš ho? Tak jo, OK. Tady mě lidi nenajdou a pro dnešek, to je se s vámi loučím. Příště zavoláme mu nejspojenějšímu vědcovi, aby to se mnou udělal tak, jak by se to mělo dělat. Uvidíme na to příště, čau.